koukej, nočenčaná uniforma, připravená na výjezd. Dnes mezi dveřma mě zarazila uniformácická, jakože dělá dobrovolný nosiče, tak samozřejmě se musí ukázat, že mu to sluší, že má taky uniformu. Jak to dopadlo s těmi machínky? No, jak se nám to Leze aspoň trošku. Moc nežím, doufám, že se to povede. Když ne, varianta druhá, nakrájet chleba a ozdobit chléb. Ale tadyka, hele, asi to... Ježišmarja, to teď jsem o to porušila. A já tě hnedka napráším. Ty blá. Nech tě prásknu. Já jsem nedovedla vůbec totiž představit, jaký bude pokoče, protože já jsem neznala jeho koníčky, takže jsem vůbec nemohla kam ho zařadit. Především vejce jsou velmi malé, takže je to těžký na přípravu. Já jsem to dělal minulý týden poprvé, myslel jsem si, že to bude jednodušší. Pozor, mají pěkný. OK. A teďka tam je tam hodně